Takže čau lidi, já jsem Jan Hraje.cz, vítám vás u mého prvního videa. Tohle je takový upozornění, že nebudu tolik videa a jakože budu mít občas nějaký gramatický chyby, tak nenadávejte. Prosím vás, jak jsem říkal, ty videa nebudou vycházet tolik často. Tohle bylo to jenom takový malý upozornění, takže bych byl rád, kdybyste zanechali odběr, protože snad ty videa budou aspoň trochu kvalitní a budou se dát dokoukat, takže tohle bylo takový upozornění, takže se mějte hezky a čau.